den, vážení přátelé. Vítám vás na dnešní konferenci. Děkuji za krátký čas na moje úvodní slovo. Před rokem jsem měl tady krátkou prezentaci o tom, že 10 let se naše softwarové oddělení orientuje a věnuje digitální fotografii, oboru digitální fotografie. Já bych chtěl krátce navázat na toto téma, protože dalším 11. rokem děláme náš nový produkt. Když se podíváme na český trh, tak ročně se prodá asi 500 tisíc nových fotoaparátů a v tomto čísle nejsou zahrnuté mobilní telefony a smartfony. Takže vyslovně kompakty, samozřejmě pro profesionální amatérské zrcadlovky a profesionální fotoaparáty se jich v České republice prodá asi 500 tisíc a trh se odhaduje, že zhruba 2 miliony uživatelů těchto fotoaparátů je a jedno za 4 roky teda obměňuje svůj přístroj. Velkou radost nám udělalo, že Zenerama pro Android získala nominaci na prestižní cenu Křišťálové lupy. A patří tak mezi 10 nejlepších aplikací v sekci v kategorii mobilních služeb. A díky jejich know-how dokončujeme další aplikaci, a to je Zenerama pro Windows Phone. 1,5 milionu instalací verze 14. Druhé číslo, které je pro nás velice zajímavé, je počet unikátních spuštění. Je to denní počet unikátních spuštění, to znamená nějaký průměr, nemusí to být ti samý, není to počet uživatelů, kteří každý den spustí Zenit Photo Studio, ale průměrně denně spustí tolik uživatelů Zenit Photo Studio. Čím se dostaneme do první novinky Zenit Photo Studio 15, a to je kompletně přepracovaný modul Import, jak vidíte tam nahoře. V podstatě hnedka po připojení zařízení se mi načnou tyto fotky z tohoto zařízení a jediné, co já v podstatě potřebuji udělat, je zvolit název složky. Jak vidíte, teďka je tam jakýsi řetězec, který mi automatizuje právě to vytváření nových složek. Můžu si stejně tak tam přidat úroveň a vytvořit si tak několika úrovňovou tu složkovou strukturu. Vytvořit si druhou kopii, přidat si některé základní informace nebo otočit fotky podle EXIF. Toto nastavení si také můžu uložit. Co já osobně považuji právě za nejdůležitější je to, že tento proces pravděpodobně nastavíte každý pouze poprvé. Asi každý máte nějaký svůj daný způsob, jak vytváříte složkovou strukturu a tak dále. To nastavíte poprvé a potom se pro vás stane v podstatě vždycky vytvoření nových, stažení nových fotek jenom zadáním názvu nového alba. A příště se to pro vás stane otázkou jednoho kliknutí. Dobře, já se vrátím do toho svého workflow, takže já vlastně stáhnu fotky za pomocí toho importu. To fotostudio mi pomůže ty fotky rozstřídit do těch složek, jak vidíte. Přiřadím ten copyright a co je důležité, co bych chtěl vyzdvihnout, vytvořím si zálohu těch fotek. Používám externí úložiště. Tady to Honza nasimuloval druhým diskem v počítači, takže je to F/backup, já používám Z/backup a to samozřejmě není důležitý. Ale vrátíme se k tomu, proto to teď zdůrazňuji. Takže teď mám fotky v počítači, ale to samozřejmě nestačí, protože jak jste asi pochopili, v mém případě, když mám 500 fotek, tak to neznamená, že mám 500 dobrých fotek. A já ty fotky potřebuji nějakým způsobem rychle rozdělit, aspoň na dvě základní části. Fotka ke smazání a fotka nějakým způsobem dobrá. Já jsem si ve fotostudiu oblíbil systém bodování a barevných značek plus přiřazování klíčových slov. To bodování u mě velice jednoduše, jednička, to jsou fotky na smazání. Prostě jakmile fotka je technicky nějakým způsobem špatná, tak ji bez váhání označím jako jeden bod a to je fotka, kterou můžu kdykoliv smazat. Dvojka, trojka, pětka, řekněme si, je fotka mého života, jo, jak to mám zjednodušit. Potom ty barevné značky používám tak, že já používám teda v podstatě jenom žlutou a zelenou, kde je žlutá, to je podle mě fotka, která je dobrá, ale zasloužila by si nějakou úpravu, řekněme prosvětlit, korekce pod expozici, něco takového. A zelená, to jsou fotky, které považuji za hotové, ať už tak, jak vylezly z foťáku, nebo protože už jsem je opravil, ořízl, jsou prostě připraveny k prezentaci. Já nebo prosím Honzu, aby nám ukázal, jak potom vypadají ty náhledy, které obsahují už tyhle ty informace. Určitě, my jsme tady vzali pro ukázku část Jakova archivu, takže není to pochopitelně celý archiv, ale pro ten náhled to určitě bude stačit, když si všimnete, právě ty fotky nejsou rozdělené do nějakých podadresářů,
jako například fotky ke zpracování, nebo fotky k publikaci, nebo fotky ke smazání a podobně, ale Jarek právě jim přiřadil různé barevné značky, obodoval je, nebo k ním přiřadil různá klíčová slova. Co je právě důležité, je to, a na čím souvisí právě novinka v Zone Photo Studio 15, je, jak tyto informace můžeme využít. My teďka můžeme na chvilku zapomenout, že Jarek má vytvořené nějaké složky a můžeme začít pracovat rovnou s těmi. Máme tady právě nový panel, nové pole rychlého vyhledávání, které právě dokáže vyhledávat i včetně podsložek. Takže já zde už například můžu zkusit vyhledat nějaký scénář. Já se tady podívám, jaké Jarek používá klíčová slova, zkusím právě podle nich. Je to full textové vyhledávání, takže já v tuhle chvíli můžu začít zadávat. Vidím, že tady má rozdělené fotky podle jmen v rodině a nějakých událostí, takže já zkusím schválně vyhledat tady fotky, na kterých to dáme teda Jarek. A vidíte, že okamžitě se mi v tom archivu napříč těmi složkami zobrazují veškeré fotky, na kterých jsou oba dva. Já si právě v tom můžu přidat ještě další parametry, jako Jarek zmiňoval, on označuje fotky zelenou barvou ty, které už má jako kdyby připravené k publikaci. A takhle případně můžeme dát ještě nějaké vyšší hodnocení a takhle jednoduše můžeme vyfiltrovat fotky, například pokud nám přijde rychlá návštěva a chceme jim ukázat například babička, chceme jim ukázat fotky vnučky, které máme připravené k prezentaci. Pochopitelně, že těch použití je celá řada, jak jsem už zmiňoval na začátku, mohli bychom tam mít složku s fotkami ke zpracování, takže stejně tak, jako jsme vyhledali tyto fotky, můžeme jednoduše dát vyhledat všechny fotky ke zpracování a začít zpracovávat například celou frontu. Nemusíme proto vytvářet další podadrestáře a další duplicitní soubory. Já jenom, když jsme se bavili o těch značkách, tak bych možná ještě vysvětlil v tuhle chvíli, co znamená tahle značka. Je to nová věc v 15. a symbolizuje automatické vytvoření zálohy toho originálního snímku, což je opět velice důležité z mého pohledu na to workflow, protože já jsem ty složky a podsložky a podpodsložky vytvářel takovým nesmyslným způsobem, že jsem měl ty originální fotky, když jsem šel editovat, tak jsem si je nakopíroval do podsložky a tam jsem je editoval. Tam jsem si dovolil je třeba resiznout, protože jsem věděl, že mám někde originál. To teď dělat nemusím, protože Honza nám ukáže, jak vlastně vzniká ve fotostudiu jakoukoliv editaci automaticky backup té původní fotky. Já nebudu teda předbíhat, nebudu ještě odhalovat novinky v editoru, ale každopádně, když ten soubor poeditujete, tak právě uvidíte na tom souboru tady tuhle značku, která značí právě, že soubor má zálohu originálu a jednoduše poklepáním se vás z Photo Studio zeptá, jestli chcete obnovit jeho původní stav. Velice rychle jej obnovíte. Asi vás hnedka napadá, kde tyhle originály jsou uložené, takže se na to podíváme. V nastavení v možnostech je položka záloha originálu a vidíte, že tady už máme cestu k těmto originálům. Tam se nám všechny ukládají, pochopitelně, že tu složku si můžete změnit tak, aby to vyhovovalo vaší organizaci archivu, případně tyto originály si můžete smazat, pokud například máte problémy s místem, nebo pokud už víte, že s těmi originály nebudete pracovat, můžete je smazat. Když Honza přepne do editoru, tak uvidíte jednu z prvních věcí v tom editoru, kterou nemůžete přehlídnout, a to je další novinka v Photo Studio 15, takzvaný panel rychlých úprav. Pro mě velice důležitá věc, protože obsahuje všechny parametry, které já nejčastěji upravuji. Expozice, kontrast, zřetelnost, vyvážení bílé. A co bych ale určitě chtěl zmínit, je právě rychlost. Když za tohle co táhlo vezmu a začnu s ním hýbat, tak ten náhled je opravdu téměř okamžitý a já můžu velice rychle tu fotku upravit podle toho, jak já osobně bych tu fotku chtěl mít upravenou. Potom v tom editoru je další významná novinka, to je panel rychlých filtrů. To je taková trošku trendy věc, začal to, nebo aspoň v mých očích to nejvíc propagoval třeba Instagram. Určitě tušíte, kam míří, nejlepší bude si to ukázat, nemusím to nějak opisovat.
Určitě, já myslím, že ty samotné názvy těch filtrů napovídají, o co se bude jednat. Jak vidíte, je okamžitý náhled, jak by fotka vypadala při použití tohoto filtru. Jednoduchým poklepáním ten filtr aplikujeme. Můžeme tak například i skládat více filtrů na sebe a tím si vytvořit jedinečný efekt na rozdíl od jednodušších editorů typu Instagram a podobně. Určitě tady ta funkce Tailchip přibyla do tohoto panelu nástrojů. Najdeme ji dole, tady se nám to nevlezlo. Jednoduchým potažením nastavím právě rovinu ostrosti té fotografie a pak jednoduše zvolím hranice této ostrosti. Můžu se nastavit různé parametry od rozmazání právě šířku jednotlivých přechodů, jestli část má být dál, blíž, a stejně tak i nějaký efekt odlesku. A jednoduše opět můžu tento efekt použít a dál pracovat v editoru. Skládání geometrických tvarů, my jsme tam dali hlavně, protože naši uživatelé potom volali, on to prosím tě ukáž nám vložení nějakého komiksového prvku. Určitě tady hnedka vedle toho Tailchip efektu máme novou funkci vložit tvar, kterou jednoduše kliknutím umístíme do obrázku. Obrázek můžeme teďka nějakým způsobem točit, případně zvolit úplně jiný tvar. Například si vyzkoušíme bublinu komiksovou, můžeme nastavit různé její parametry a tak dále. Takže budu moct udělat tilt shift stop motion komiksového typu. Já se vrátím zpátky do toho svého workflow, takže teď v tuhle chvíli mám nafoceno, mám fotky v počítači, máme nějakým způsobem rozdělený, mám ty všechny žluté se změnily na zelené, to znamená, skončil jsem v editoru. A teď se vrátím k tomu, co jsem zdůraznil na začátku, že si dělám backup těch fotek hned při importu. To znamená, v počítači mám teď aktuální stav a na tom Z-ku doma mám ten archiv. A já bych teď chtěl, aby se mě veškeré ty změny promítly do toho archivu, což jsem dřív musel dělat v podstatě nějakým externím programem, kopírováním. Zonem Photo Studio 15, to je další novinka, má tuhle funkci integrovanou, takže on za nám teď vlastně ukáže, jmenuje se to synchronizace, ukáže nám, jakým způsobem bych si teď jednoduše promítl ty změny do toho archivu. Takže teďka jsem ve správci fotoarchivu a nemusím vůbec zvolit tu složku, kterou bych chtěl synchronizovat a tak dále. Jednoduše v menu organizovat se najdu synchronizovat složky. Jak vidíte, já už to mám připravené, zdrojovou složku budu synchronizovat fotoarchiv s cílovou složkou backup, to je právě ta, kterou jsem vytvořil při tom importu. Jednoduše si nechám porovnat tyto obrázky a v případě, že by tam byla nějaká změna, a vidíme, že tam nějaké změny jsou, dám synchronizovat a mám vlastně ten archiv na tom druhém disku aktualizovaný. Přesně. Jsou tam aktualizovány všechny ty změny, které jsem provedl na svém disku. Tak, takže teď mám všechny, dejme tomu všechny fotky tak, jak je chci mít, a pro mě přichází ta nejlepší část, a to je ty fotky nějakým způsobem prodat, ukázat. A my nejčastěji sdílíme fotky přes Zonerámu a moje žena si oblíbila Facebook. Obě dvě tyhle služby Zoner Photo Studio umí, to už umí teda verze 14, je tam filtr, integrovaný filtr na upload fotek na Facebook, to už tě znáte. Je tam integrované prostředí s Zonerami, co je v 15 nové a já myslím, že je velmi užitečné, že mohu fotky se Zonerami z toho webu editovat přímo v prostředí Zoner Photo Studio 15 a zase zpátky uložit na ten web, aniž bych musel přeskakovat z prostředí do prostředí, prostě dělám to a mohu použít veškeré funkce, tak jak je znáte z běžného zpracování fotek na lokálu. A když ty fotky mám na Zonerámě, tak jak Jirka řekl, někdy v březnu jsme vydali Zonerámu pro Android a to pro mě znamená zase další velké plus. Jedeme k babičce, protože prostě není signál, babička nemá Wi-Fi. A já mám ty fotky nakešované v telefonu, můžu jí ukázat všechny fotky. Ceny se nemění.
podstatě zůstává cenová a licenční politika od 14, za licenci Zone Photo Studio 15 v verzi Pro zaplatíte 1499 Kč, studentské licenci jsou ve slevě, upgrade z předchozí verze je za 800 Kč. Za krabicové balení zaplatíte 299 Kč navíc. Co je důležité, máme novou knížku o Zone Photo Studio. Uživatelé potom volali, tak my jsme je vyslyšeli. Máme úplně novou knížku. Věc, kterou jsme uvedli před 2 lety, rozšíření pro 3 počítače v rámci jedné domácnosti. Loni jsme to rozšířili na neomezený počet počítačů.